Tady je můj pes, teďka jdeme na vycházku. Ty línouši. Taky zatáhnu. Já musím mluv, aby šla taky, víš? Tak ještě tak trošku. Teďka jsme se museli trošku připravit. Pojď mluvej. To je můj pes, novej. Ne starý už. To jsem kecala trošku. Jsem se spletla. Na mě, až se oblíknu, prosím. Já počkám, takže to stopnu. Takže jsme potřebovali počkat chvilku. Tady. A jo, běž dál. Tady je náš pes, starý. Běž a jo. Tak my jdeme na vycházku. Pojď, Mufi. To jsou naši dva psy. To byla moje sestra, koukněte se. To ani nebudu cenzurovat, mě to je jedno. Už jsme měli jedno video, slibovala jsem, že to bude v neděli, ale nemohla jsem se dočkat, protože jsem fakt nová youtuberka. A to moje jméno opravdické, to fakt řeknu, až budeme mít hodně odběratelů. Tak pojďme. Toto je fakt dobrý, protože tu máme krásný okolí. Tamhle jsou ty dva. Ale budeš jí pak mít sama. Já. Ty packy. Já. Úplně sama. Ano. Že jo? Proč úplně? No protože ty jsi to říkala, ať to jí vemem, že jo? Hoď, honem, Eli, neboj, jde tak. Tak jdeme. To byla jenom taková domluva, protože jsme před chvilkou šli na procházku a tenhle pes mě úplně zaměněné boty. A toto je moje ségra, moje kamoška. Jde se. Čahý na záda. Zuzko. Čahý na záda. Čahý na záda. A Zuzko. Hebouka, když jsme jí umyli. Teďka jdeme. Už je večer, jak vidíte. Nevím, kolik je. Tak to neřešte lidi, jo? Pojďte. Mufe. Hele, je tam ten Pojď. Jsme se tu trošku zdrželi a teďka už jdem. Pojďte, holky. Mufe, tam nechoď. Takhle prostě jdeme procházkou, tady je můj pes, starý. Takhle prostě jdeme kolem světa. Toto je náš svět. Co? Proč? Podrž jí na chvilku. Koukej, jo? Počkejte, to je zase zdržení, máme tu fakt velké zdržení. Velké, ale. Koukněte se, toto dělal tam s tou holkou. Ringaringari, garingaringaring, tu vyhodená, to jsou nějaké, ty vyhodená. Hej, neudržela. Co to bylo? Auto, držte je. Dobrý, Ježiši. Pojď si pátý. Tak tady máme auto, takže tady máme naše psy. Krásně čekají. Helínouš malej. Tak jdeme, lidi. To bylo dobrý. Jdeme. Musí. Toto video se vám bude líbit. Toto určitě tohodle. Kdo ví, co to je za rasu, tak mi napište do komentářů. Poběž, prosím. A to je úplně z brusu nové video. To je druhý. Za tebou. To je, Eli, pak poběží za tebou, fakt. to je krásná. Tady je krásný večer. My se za chvilku vrátíme stejně domů. Ježiš, máme. Mufi, prosím, takhle se nechceš. A my taky poběžíme asi, jo? Poběžíme. Tady vidíte, jak můj pes krásný. Mluv to může. Poběž. Trošku se tady. Stoj.
takhle to máme dobrý. Teďka tu máme krásný večer. To jsem už říkala asi po třetí. Já nevím kolikrát. Budeš nést i Elínku. Já nemůžu. Takže to vyměníme s Mufem. Ne, my potřebujeme tančit. Koukej, tak Ne, já nemůžu. Já to nebudu držet. Tak Já to malička neudržela. takhle to budeš držet. Tak jo. No. Takže můžete tady ringa. Na druhý. Jo. Neodlází to. Ne, my na to nešlápneme, my půjdeme sem radši. Jo, počkat. A nebuďte na silnici. Sorry, teď to asi budu stopovat. Jo, dobrý. Tady je ringer. Bohužel tam nebude písaně, ale budu tancovat. Mě tohle vyděláš ty s tou rukou. No, tak to začne zpívat, tak jdeme. Tak dělejte. Tak děláme rychle takhle. No. Natoč nás. Já točím. Jako. Ještě ne? Nemůžeme. Ne. Jo. Ringa. Tu vyhodená, to tu donákě, cigo vodená. Tu je ten, já, tu je, ha, čiče, to tu rakar, čuvi, to stíva, ha, tu nás výzva shol, ha, tu nás dívena, ha, la, či tu čuval, ringa, tak jdeme asi zpátky. Kde máte ten mobil? Auto jede. Stoč nás. Ne, nebudu. Jde auto. Fakt. Co děláš? Vidíš? Tak jo, to bylo menší stržení, tak jdem už tam. Jak ty Naschle.